Byla to slavná událost, skoro tak slavná jako v roce 1972. Na den přesně po 50 letech si Dobruška znovu připomněla otevření rodného domku Františka Vladislava Heka. Vítám vás na zahájení oslav 50. výročí zpřístupnění jedné z nejnavštěvovanějších památek našeho regionu. Dorazili na 400 lidí, mezi nimi i herci Jaroslav Satoranský nebo Eva Vosková. Hned na úvod se pokřtila nová publikace s názvem Příběh jednoho domu. Takže děkuji autorům a tiskárně AG Typ za přípravu publikace. Já jsem to zažil dneska poprvé a je to moc pěkný. Je to fajn, že si ty historie takhle vážíte. A pak už diváci viděli divadelní představení v režii Zdeňka Zahradníka. Byla to rekonstrukce toho, jak možná 1. máj 72 vypadal. My jsme nechtěli připomínat to nějak strašně vážně, protože si myslím, že ta doba je vážná. Takže jsme zvolili formu jakési nadsázky, ukázali jsme to, jak to skutečně některých okamžicích vypadalo, ale hlavně jsme chtěli upozornit na to, jak to mohlo taky dopadnout v tom 72. roce. A proto jsme tam vložili některé dobové reálie, které jsme si dovolili jako udělat po svém. A tak nechyběl komunistický funkcionář, kterého skvěle stvárnil Vašek Werner, prvomájové vlaječky, pionýři nebo zájezd turistů v originálním historickém autobuse Škoda RTO. Znáte ho ze seriálu, který jste viděli v televizi? Takže máte, každý prohlídka proběhne individuálně, máte na prohlídku 30 minut, takže se sejdeme za 10 minut půl páté. Za 10 minut půl páté tady u autobusu, ano? Tak my jsme chtěli, aby tady vystupovali historické osobnosti, ty jsme hráli. Pak tady byli lidi, které jsme si vymysleli, a pak tady hlavně byli lidé, a to je zvláštnost toho dnešního představení, kteří hráli sami sebe. To je to nejtěžší. Takže byl tady fotograf Láďa Martínek, který tady skutečně tehdy jako 14-letý kluk fotografoval. Byly tady průvodkyně tehdejší Kristýna Vaňková a Dana Sedláčková. A pak tady byli někteří další, Jana Melicharová tehdejší, kteří tady byli, někteří vystupovali jmenovitě, někteří méně. Lidé si pak mohli prohlédnout expozici domku a postupně se přesunout do kina 70. Tady se Pavlovi Štěpánovi podařilo zajistit ze skladů České televize originální kostýmy ze seriálu FL Věk. Navíc je tady instalovaná výstava o historii domu. Samotná osobnost FV Heka, kterou Alois Jirásek přetvořil do FL Věka, k proslavení Dobrušky úplně nestačila. Největší zásluhu vlastně i na vzniku té expozice má František Filip. Já jsem ho tady v tom úvodním projevu přečetl jsem tady jeho krásný dopis, který nám napsal po udělení čestného občanství. Myslím si, že to je člověk, který má největší vliv vlastně na založení té expozice. A tak se nechte na výstavu pozvat. Otevřená bude na malém sále kina až do 6. června.